Takže ahoj, ahoj, vítám tě u dalšího videa. Tohle videjko bude takový speciálnější, protože třeba některým z vás ušetří nějakou tu korunu a to se vždycky hodí. Ale zároveň nebudu ukazovat nic úplně jako převratného. Jsem si jistý, že spousta z vás to, o čem se budeme bavit, bude znát. A to, o čem se budeme bavit, je AliExpress a včelařské potřeby, které se ti z tohle e-shopu můžou hodit. Takže jdeme na to. Já to vezmu nejdřív trošku ze široka. A ke včelaření patří i dílna. Velice, velice doporučuji kouknout na různé aku věci, jako aku vrtačky, nějaká přímočárka, nějaký další pilky, aku šroubovák a tak dále. Protože ta cena je opravdu většinou třetinová nebo poloviční v porovnání s různýma českýma e-shopama. Já tady mám na ukázku dvě věci, které jsem si objednával teďka nedávno. A tohle mi třeba přišlo minulý týden. Jo, na ovocní stromky, o který se tady stará teďka, naprosto super věc. Kdyby tě zajímala cena, tak tady ta záležitost s dvěma baterkama, s nabíječkou, s dvěma řetězama, plus jsem k tomu koupil ještě dalších 5 řetězů do zásoby, tak to vyšlo na 700 korun. Jo, na nějakých 34 dolarů to stálo, což by mělo vycházet na nějakých 700 i s dopravou, takže naprosto geniální věc, jo. Člověk uvidí nějakou tlustější větev a řízne to a je. Další věcí, která už by se mohla hodit víc na nějaký ty včelařský třeba nástavky, kdo si vyrábí, tak je tady tohle. Jo, taková aku kotoučová minipila. Může se to taky hodit. Taky to přišlo s baterkou a taky to stálo 700. Jo, takže naprosto parádní věc. Mám tady i akuvrtačku a akušroubovák. Všechno to stojí tak nějak stejně. Jo? Takže naprosto doporučuju. A to další i různé golasady nebo vrtáky. Jo? Najdeš tady fakt spoustu věcí za třetinovou cenu. Tak, když trošku odejdu od té dílny, tak dalším takovým aspektem včelaření, který je často podceňovaný, je zabezpečení. Najdeš tady velice levné fotopasti a bezdrátové kamery. Já si myslím, že pokud třeba ty jako začátečník máš budget, já nevím, 50 tisíc na 5 úlů se vším všudy, tak vřele doporučuji koupit si 4 úly a pak nějaký fotopasti a bezdrátové kamery. Určitě jako by neprohloupíš, protože já třeba fakt se divím, jak někdo může mít lesní stanoviště a nemít tam žádné zabezpečení. Já bych prostě v noci nespal a já to zabezpečení musím mít, i když ty úly mám na své vlastní zahradě, protože jako lidi jsou prostě někteří zvláštní. A jsem sledoval nějaký videa teďka od sedláčka zpětně a v jednom videu se tam zmiňovali, že mu snad někdo otrávil jakoby jedno stanoviště. Neřekl to, myslím, úplně tak napřímo, ale jo, říkal to tam tak nějak, že asi jako jo. A potom jsem sledoval zrovna dneska ráno ještě jedno video od pana inženýra Pavla Buřínského, nebo Petra Buřínského, teďka nevím jistě, když tak pardon. A tam zase v komentářích pod tím jedním videem byly zprávy typu, že mu děkovali, že natáčí dále i přes to, co se stalo, a někdo mu zkrátka ukradnul úly. Jo. Takže jako fakt doporučuji investovat nějaký ty tisíce do těch fotopastí a kamer. Je to úplně zanedbatelná částka oproti tomu, co utratíš za úly, za včely a tak dále. Seženeš tady fotopasti, kdybych ti měl doporučit třeba nějaký fakt nejlevnější setup, tak si koupíš 3 fotopasti, nějaký aspoň, který vydrží do minus 15, který budou voděodolný a takhle. 2 fotopasti si nastavíš na senzor tak nějak po zahradě, aby to dávalo smysl, a jednu si můžeš nastavit na časosběr a zároveň tak můžeš sledovat i nějaký rojení, jo, pokud přijedeš prostě odpoledne z práce domů, uvidíš na stromě roj, tak se potom zpětně podíváš na tu fotopas, kde máš ten časosběr a podle toho úplně krásně poznáš, jaký včelstvo se ti vyrojilo, jo. Pokud to chceš dotáhnout ještě do takové dokonalosti, tak si můžeš koupit bezdrátovou kameru, ty bezdrátové kamery seženeš taky za 2000 až za 5000, ty lepší. A ta krása v té kameře je to, že ty si to pichneš na svoji síť, potom máš aplikaci v telefonu a třeba když se budeš nudit v práci, když budeš mít chvilku, tak se můžeš přes telefon real time podívat, co ty tvoje včelstva dělají,
je tam i to ovládání té kamery, jo, můžeš s tím otáčet 360 stupňů, jako záleží jak s kterýma zase, ale s těma lepšíma můžeš otáčet, můžeš ten obraz přibližovat a hlavně tam jsou velice užitečné funkce jako detekce pohybu, že pokud se někdo bude pohybovat po zahradě, tak ti přijde upozornění. Potom tam máš noční režim, že jo, který by měl být už nějak tak všude, bych typoval, nebo nesetkal jsem se snad s fotopastí nebo kamerou, kdyby ten noční režim nebyl, ale možná u těch úplně levnějších to tak je, že tam není. A potom je tam ještě jedna krásná funkce, že přes tu kameru můžeš i mluvit. Ale takže když si představím situaci, že si tam někdo půjčuje úly nebo ti léčí včelky a ty ho pak krásně přes tu kameru můžeš pozdravit a říct mu, ať se krásně usměje a jít pak s tím záznamem rovnou na policii, jo, asi by to bylo pěkný. Já si myslím, že spousta z nás by to řešila ještě nějakou návštěvou třeba před tou policií a až potom tou policií, ale do tady toho téma vůbec nechci zabíhat, jo. Takže to je zabezpečení, fakt, každý si kupte aspoň třeba ty tři fotopasti, jo, když si koupíš nějaký ty nejlevnější, vyjde ti to třeba na trojku, na čtverku, jo. Fakt by to měla být povinnost. Já fakt se divím, že to někteří prostě ještě nemáte. Jo? I když máte úly třeba na své vlastní zahradě, tak si to fakt pořiďte, protože když vám ty úly někdo bude chtít mermomocně ukrást, tak vám je prostě ukradne, i když to máte na své vlastní zahradě. Jo? Takže tak. A pokud nechceš utrácet, tak třeba můžeš mít, já nevím, nějaký hodně pozorný sousedy, tak je na podzim zadotovat medem, aby tak nějak koukali, jo. Což je věc další, ale kamera a fotopastí jsou za mě mnohem lepší věc. Tak, probrali jsme dílnu zabezpečení a teďka už přejdu rovnou k těm včelařským věcem. Zatím mi přišlo asi nějakých 6 věcí a ještě spousta věcí mi během ledna a února přijde. A první takovou věc, na kterou se můžeme podívat, je tady ten klobrc. Stál $12. Tudíž nějakých 240 korun. Myslím, že naprostá paráda. Má tady i to větrání. Jo, stejně se v tom jako budu pařit. Pařím se i v tom bílým, že jo, ale líbí se mi takhle vzhledově. A hlavně je super tady to, že se ti to úplně stáhne kolem krku. Jo, když si ho dám, tak tady kolem toho krku to máš úplně stažený. A v těch bílých kloboucích se mě stalo, že mi ta včelka prostě prolezla, pak mi tady začala lítat, což je poměrně dost nepříjemný, jo. Takže to je první věc, klobrc, myslím, že nějakých 250 korun je velice dobrá cena. Další věc, tady mám rozpirák, jo, a tady ten rozpirák stál $0.49, což je nějakých, kolik, 10-11 korun, jo. Neber tady tuhle cenu jako úplně takovou, že to za tu cenu najdeš i ty. Já z toho AliExpressu nakupuju často, mám tam různé kupóny, sbírám tam i takový mince, že mi to dá prostě někdy tu dopravu zdarma a další věci, ale můžeš se podívat, možná to tam za těch 11 korun si ženeš taky. Tady tenhle rozpirák na normálních českých e-shopech stojí kolem stovky, jo, takže jsem hned ušetřil dobrý 90 korun a hodí se to. Jo, z plastu to není, takže prostě super věc za 11 kaček. Tak jsem si tady koupil teploměr, ten stál nějaký $2.20, což je zase nějakých necelých 50 korun. To se mi bude hodit, když budu dělat ty pásky s tím glycerinem a šťavelkou, protože se to nesmí přehrát o více jak 60 stupňů, jo, takže teploměr se taky hodí. Pak tady mám pilochyt. A tady ten pilochyt stál taky necelou stovku, jo, nějakých 86 korun, když bych to měl převést z těch dolarů na český. A o tomhle pilochytu jsem viděl nějaký videa ze zahraničí a co tam tak včelaři říkali, tak je to, že není moc efektivní, protože ty včelky s těma růstkama prostě prolezou, ale to mi je úplně jedno, jo. Mně je jedno, když ta včela s tím pilem proleze do úlu, já si prostě nazbírám trošku, protože budu dělat nějaký pokusy pak třeba s těstem nebo takhle. A to mi bohatě stačí. Já nepotřebuju za každou cenu obrat každou včelu o ten pil. Jo? Když ještě nějaká proleze, tak tím líp, aspoň jim to, co si přinesou, nespadne úplně na 0% ten den. Jo?
Takže Pilochit taky doporučuju. Tak, potom už tady mám zajímavější věci, a to je Nikocada. Tu jsem si z AliExpressu kupoval už minulý rok, nebo před minulý rok. Myslím, že jsem si ji kupoval úplně, jak jsem začínal dokonce. A ta cena byla kolem 400, si pamatuju. Jo, myslím, že ta cena se tam pohybuje furt stejně kolem těch 400. Je dobrý, že tě přijde jednak jak tohle, tak ti k tomu přijde spousta i tady těchto věcí a těchto věcí. Jo, máš to jako kompletně celou sadu. Teď jsem si to vysypal, parádní. Ale musíš si dávat bacha na jednu věc. A když budeš objednávat třeba tu Nikocadu, tak tam uvidíš takový krásný obrázek, ty Nikocady, a třeba jenom za $1. A teď, když si to rozklikneš, tak tam sice budeš mít obrázek ty Nikocady, ale potom v popisku si můžeš dohledat, že za ten $1 se jedná třeba jenom tady o tyhle věci. Jo? Takže si tam musíš překliknout na ten další balíček, což je ve formě takových obrázků. A když budeš klikat, tak se ti tam bude zvedat cena a samozřejmě i ty další věci, co s tím půjdou. Jo? Tohle se týká většinou nějakých věcí, které se skládají z více komponent, že to tam mají takhle různě na balíčky, aby tě prostě taky nějakým způsobem nalákali, když tam něco vidíš za dolar, že jo, tak na to klikneš. A je potřeba si na tuhle věc dávat bacha. Ale furt za 400, myslím, že je super věc. Další věci, co mi mají dojít, je ten chovný rámek a asi dalších, jo, 8 věcí, které už ani nevím, co jsem si pořádně objednával. Jedna nevýhoda je teda, že někdy na to čekáš, jo, mnohdy třeba až 2 měsíce, někdy něco přijde třeba do týdne, jo, třeba, jak jsem ukazoval tady tohle, tak to přišlo za 6 dnů, jo. Takže, jak kdy. A teďka ti nejspíš zajímá, jo, tadyhle ušetříš pár korun, pár desítek korun, což je taky dobrý, ale já bych chtěl ušetřit pár tisíc. A ty položky, na kterých jsem ušetřil fakt velký peníze, jsou to zabezpečení a medomet, který si ukážeme teďka. Takže medomet. Tento medomet jsem si kupoval minulý rok, taky z AliExpressu. Je manuální, na 4 rámky, stál necelých 5 000 s dopravou. Jo, nějak mám pocit 4 700, tak nějak to bylo. A tohle je zrovna položka, na který už ušetříš tisíce, když se podíváš a porovnáš to s různýma medometama na prostě třeba českých e-shopech a takhle. Jo? Takže medomet taky velice doporučuju. Tak a toť vše, tak doufám, že ti tady tohle videjko ušetří třeba nějakou tu korunku. A na závěr videa chci říct ještě jednu věc. Já jsem si nějaký věci koupil 2x, jo? Protože mi to tam zůstalo tak blbě v košíku prostě. A mají mi přijít dva takové ty kelímky na smyv, potom napínák drátku a taková ta chňapka na rámky. Chtěl jsem o to udělat soutěž, ale přijde mi to prostě takový chudý, tak jsem si řekl, že potom udělám nějaký větší balíček třeba za těch 1000 odběratelů a přemýšlel jsem nad tím, co by se hodilo úplně každému, jak začátečníkovi, tak pokročilýmu, a došel jsem k tomu, že za těch 1000 odběratelů udělám takový balíček, kde bude Nikocada, ten chovnej rozkládací rámek, klipsy, všechny barvičky, kterým asi budeš moct značit matky, a pak ty věci, co jsem vyjmenoval, jo, to na ten smív, ten napínák a ještě ta chňapka. Jo, myslím, že už to je takový balíček, který by se mohl hodit fakt naprosto každému a že by to prostě potěšilo. Takže jak hitneme, nebo jestli hitneme těch 1000 odběratelů, tak potom dáme nějakou soutěž a náhodně přes aplikaci někoho vyberu, jo, na live streamu. Takže to je věc další. Jinak opravdu vám všem moc děkuju za necelý 2 měsíce takového aktivnějšího natáčení. Je nás tady skoro 500, o čemž se mi snad ani jako nesnilo. Já jsem si myslel, že si tady budu natáčet spíš tak sám pro sebe. A prostě to klape a mám z toho neskutečnou radost, že vás ty videa baví. A říkám si tak jednu věc, že by nás mohlo sakra natáčet víc, protože mě hrozně moc baví sledovat i ostatní včelaře. Každý to dělá tak trošku jinak, každý do toho dává kousek sebe trošku jinak. A prostě mě to hrozně moc baví. Takže kdybys chtěl začít třeba natáčet, tak tady v popisku videa najdeš nějaký odkazy na užitečné věci, jako je fakt levný stativ. A třeba teďka jsem si objednal tady ten bezdrátový mikrofon, který jsem viděl taky na videích u jednoho včeláře, jo, stojí to nějakých
necelých 400 nebo kolem 400 stojí. A potom ti stačí telefon a program na střechě zdarma, taky je tady v popisku odkaz přímo na ten program. Takže potom stačí jen chtít a můžeš sakra natáčet taky. A pokud se bojíš nějaký kritiky, tak vůbec jako no stres, protože i kdybys měl Nobelovku za vyšlechtěnou včelu, která si svarovákem vytírá zadek a měl 250 kg průměr na včelstvo, tak stejně by se někdo našel. Jo? Takže tady z těchto věcí je potřeba si vůbec nic nedělat a být tak trošku nad věcí. Jo? Takže jestli si přemýšlel o tom, že začneš natáčet a nechtělo se ti do toho, tak do toho určitě běž a potom třeba nasdílej nějaké svoje videjka v té nové facebookové skupině, kterou jsme včera založili. Jo? Zatím je nás tam, myslím, nějak 50 a vypadá to na moc fajn lidí, mám z toho moc dobrý pocit. Takže tak, jo. Takže to už je pro tohle videjko opravdu všechno. Jestli se ti líbilo, zanech like, popřípadě odběr a uvidíme se opět příště. Ahoj.